Koupil jsem dům, který se řídí podivnými pravidly. Ahoj, jmenuji se Samuel, ale Sam je taky v pořádku. Posledních pár měsíců pracuji jako webový vývojář a nedávno jsem byl povýšen. To mi umožnilo se odstěhovat z domu mých rodičů, ve kterém je situace zkrátka neúnosná. Bylo však velmi těžké najít dům nebo byt, který mě neuvrhne do dluhů. Najednou se ale objevil jeden, který vypadal, jako by byl stvořený jen a jen pro mě. Velký dům, dvě patra a dvorek za pouhých $3000. Jo, tohle je jasný podvod. Nebo si někdo dělá srandu. Ale zkusil jsem to. Čekal jsem, že nějaký chlápek zvedne telefon, řekne mi, kam mám přijet, a pak bych zjistil, že to byl nějaký prank nebo nějaká zřícenina. Nebo to byl možná nějaký podvod, aby mě mohl někdo okrást. Telefon zvedla žena. Budu jí říkat Alex. Zeptal jsem se na dům, který jsem našel na webové stránce. Dala mi adresu, kde mám přijet, abychom se spolu mohli setkat a probrat, zda budu mít zájem. Myslel jsem, že je to jen osoba, která prodává dům své babičky nebo cokoliv jiného. Že je to nějaké zvláštní místo. Každopádně jsme se dohodli, že se sejdeme v 15 hodin. Zkontroloval jsem polohu na Google Maps a zjistil jsem, že se jedná o kancelářskou budovu. Druhý den jsem jel autobusem do její kanceláře. Trvalo mi to asi 15 minut, než jsem se tam dostal. Jakmile jsem dorazil, strážný mi řekl, kde je její kancelář. Přijala mě a zeptala se, jestli chci něco k pití, což jsem odmítl. Posadil jsem se před její stůl a ona se mě začala vyptávat. Jaká je moje práce, co rodina a tak dále. Po chvíli ticha pronesla. Podívej, Samé, jsi hodný kluk, ale tenhle dům není stvořený pro člověka jako jsi ty. Doporučuji ti, aby jsi ušetřil peníze a koupil si jiný dům. A co je s tímhle domem za problém? Zeptal jsem se. No, je to, co by mnoho lidí nazvalo, problematický dům. Podle zákona jsem nucena ti říci, co se tam stalo, ale bude lepší, když ti to ukážu. Pak otevřela zásuvku, vzala velkou složku, položila ji na stůl a přisunula ji. Otevřel jsem ji, uvnitř byly dokumenty od policie. Vraždy, pohřešovaní lidé a drogové incidenty byly jen na prvních třech stránkách. Mezitím, co jsem si pročítal spis, začala mluvit. Důvod, že je ten dům tak levný, je, protože se chci toho domu prostě zbavit. Doufala jsem, že to zaujme třeba někoho, kdo by ho používal třeba na praní špinavých peněz. Upřímně, je mi to jedno. Nemohu ten dům prodat žádné firmě na demolici nebo stavbu, protože je to náhodou starožitný dům, takže mi to vláda zakázala. Nebudu ti bránit v jeho koupi. Ztratila jsem tímhle problémem příliš mnoho let života. Jestli ho budeš chtít po nahlédnutí do té složky, je to na tobě. Na jednu stranu se mi ten dům moc koupit nechtěl, ale myšlenka strávit další rok s rodiči byla jediná věc, kterou jsem k rozhodnutí potřeboval. Takže jsem to přijal. Další dva týdny jsme vyřizovali všechny papíry a dohodli se, že se sejdeme přímo u toho domu.
Alex mě odmítla pustit dovnitř, než jsem podepsal. A řekla mi, že jakmile tam vstoupím, je to už můj problém. Konečně nastal ten den. Potkal jsem ji u domu, seděla u dveří a pila kávu z obchodu. No, Samé, tady to máš, podala mi složku. Zde jsou všechny dokumenty, které uvádějí, že toto je nyní tvůj majetek. A samozřejmě i klíče. Děkuji, odpověděl jsem. Asi budu muset koupit nějaký nábytek, co? Většina předchozích majitelů si nechala ten starý nábytek. Pořád vypadá, že je v dobrém stavu. Ale pokud se ti něco nebude líbit, můžeš klidně vyhodit ty kousky, které nejsou uvedeny v dokumentech od památkového úřadu. Rozloučila se a odešla. A já se spěchal podívat na mé nové bydlení. Ale než jsem stačil strčit klíč do zámku, ještě na mě zakřičela. A měl bys podepsat ten dokument, co je ve složce. Vnitřek domu byl špinavý. Roky hromadícího prachu ho zanechali ve velmi špatném stavu. Ale nábytek byl dobrý, jak říkala Alex. Na levé straně byl obývací pokoj s velkou pohovkou a dvěma samostatnými židlemi kolem stolu před krbem. Naproti byl masivní dřevěný jídelní stůl s 12 místy a se svícny. Na pravé straně byla kuchyně. Byla dost velká na to, aby v ní pracovalo i 10 lidí. Posadil jsem se na jedno z křesel v obývacím pokoji. Bylo přikryté kusem bílé látky. Poté jsem otevřel složku a některé dokumenty mi vypadly na stůl. Rychle jsem si všiml toho, co mi řekla, abych podepsal. Byl to takový starý papír, jako ty, které vidíte ve westernových filmech, když postava musí podepsat smlouvu. Podepsal jsem se nad spodní řádek svým jménem. Byl to složený papír. Pokusím se zde říct, co si z něj přesně pamatuju. Zdravím. Pokud to čtete, je to proto, že jste novým vlastníkem nemovitosti. Je mi velice líto, že vám musím říct, že toto není uvítací dopis, abych vám řekl, jak skvělý bude váš život v tomto domě. Je to průvodce, který vás na tomto místě udrží naživu. Jedná se o formalitu mezi majiteli tohoto domu. Pokud se rozhodnete jej prodat, jste povinen předat tento dokument dalšímu majiteli. Existují zde určitá pravidla, která musíte dodržovat. A následky porušení těchto pravidel jsou vysoké. Ale ujišťuji vás, že pokud tyto pravidla budete dodržovat, není se čeho bát. Pravidlo číslo 1. Komorník a pes. Toto je spíše prezentace než pravidlo. V obývacím pokoji byste měli najít stříbrný zvonek, který při zazvonění zavolá komorníka domu. Říkejte mu pan Bach. Udělá vše, o co ho požádáte, pokud to souvisí s údržbou domu. Nebude za to žádat žádné peníze, ale může je požadovat, případně vám bude chtít sdělit své námitky každý druhý měsíc. V tomto mu prosím vyhovte. Pokud tak neučiníte, nestane se nic špatného, ale poté už nebude odpovídat na vaše zavolání. Druhým obyvatelem domu je pes, který se jmenuje Svatý Bernard. Můžete mu ale dát libovolné jméno. Zapískejte a on k vám přijde.
je důležité vědět, že tyto dvě entity nemohou být zároveň přítomny v jedné místnosti. A pokud bych vám mohl doporučit, zvolil bych si psa. Pravidlo číslo 2. Hosté. Existuje šance, že do domu přijdou nečekaní hosté. Můžete otevřít dveře a mluvit s nimi, ale je zakázáno je pozvat dovnitř. Nechte projít pouze ty, jejichž návštěvu očekávat. Pokud toto pravidlo porušíte, odejděte z domu a už se nikdy nevracejte, protože dům je nyní v jejich moci. Někdy je můžete najít již uvnitř domu. Můžete s nimi také konverzovat. Pokud chcete rozhovor ukončit, nebo na vás bez mrknutí oka zírají déle než minutu, zavolejte panu Bachovi a řekněte mu, že host může odejít z domu. Nechte ho, ať se s nimi vypořádá. A nedívejte se, může to být drsné. Pravidlo číslo 3. Schody. Do druhého patra se dostanete, pokud napočítáte 12 schodů. Pokud napočítáte 14, pokračujte normálně do schodu 20 nebo 21, kdy dosáhnete druhého patra. Pokud ho však nedosáhnete, utíkejte. Neznáme jediného člověka, který by nám řekl, co se stalo, když ho ta bytost chytla. Pokud vás chytne, pohltí vás. Po 50 krocích najdete druhé patro. Utíkejte dál chodbou a nevstupujte, ani se nedívejte do pokojů. Na konci chodby vyskočte oknem. Pravidlo číslo 4. Koupelna. Jedna koupelna se nachází před hlavní ložnicí ve druhém patře. Druhá se nachází v prvním patře. Ta v prvním patře je zcela bezpečná. Zaklepejte na dveře pokaždé, když chcete vstoupit do místnosti. Pokud se ozve dáma jménem Madeline, počkejte 5 minut a pak normálně vstupte. Ale pokud se ozve nějaký mužský hlas, zavolejte panu Bachovi. Pokud nikdo neodpoví, můžete vstoupit. Zkontrolujte vodu ve dřezu. Pokud je barva normální, udělejte to, co potřebujete. Je-li červená, rozbijte zrcátko a rozřízněte si trochu kůži na ruce. Pak ji vložte pod proud vody, dokud nebude normální. Pokud uplyne 1 minuta a je stále červená, zhasněte, počkejte 1 hodinu a zkuste to znovu. Pokud je voda zelená, napusťte vanu, zcela se ponořte a počkejte, až se vana vyprázdní. Pak můžete z vany vystoupit. Pravidlo číslo 5. Suterén. Pokud se nějaká z vašich věcí ztratí, najdete ji ve sklepě. Nechoďte tam sami a bez zdroje světla. Přivolejte psa. Jakmile tam budete, najdete na jedné ze stěn tmavou skvrnu. Dejte pokyn psovi, aby hledal váš předmět ve tmě a počkejte na něj. Pokud vyjde jiný pes, zabijte ho. Pokud se pes nevrátí do 5 minut, vyjděte ze sklepa a zkuste to znovu další den. O psa se nemusíte bát. Pravidlo číslo 6. Studovna. Studovna je první dveře hned za schody ve druhém patře. Uvnitř najdete skvělou knihovnu.
Vychutnejte si libovolnou knihu dle vlastního výběru, nebo ji využijte jako pracovní prostor. Pokud některá z knih sama spadne z police, vezměte ji a čtěte, dokud se sama nezavře, a poté ji vložte zpět na polici. Neodmítejte si ji přečíst, ani neodmítejte pohled do knihy, navzdory tomu, co kolem sebe slyšíte nebo vidíte. Brala by to jako urážku. Noste také hodinky s aktuálním časem a zkontrolujte, zda hodiny uvnitř mají stejný čas jako vy. Neodcházejte, pokud se neshodují. Pravidlo číslo 7. Dvorek. Po 17. hodině na dvorku nikdo není. Na dvorku se nic neděje. Neslyšeli jste nic přicházet ze dvorku. Pravidlo číslo 8. Hlavní ložnice. Toto je jediné zcela bezpečné místo ve druhém patře. Nevycházejte z této místnosti od 23 hodin do 6 hodin ráno. Pokud jste náhodou venku, doufám, že vás nenajdou. Spěte se psem, pokud vám to pomůže. Pravidlo číslo 9. Dům. Dokud budou vaši očekávání hosté v prvním patře, nebude hrozit vůbec žádné nebezpečí, ale zvykněte si, že zapomenou na psa nebo komorníka. A v neposlední řadě neopouštějte dům déle než na jeden měsíc. S pozdravem, Arthur V. Prosinec 1809. V minulosti jsem slyšel několik podobných příběhů, takže jsem si hned myslel, že si ze mě Alex chtěla udělat legraci. To mě rozesmálo a na několik minut mě to i pobavilo. Každopádně jsem se rozhodl prozkoumat druhé patro, abych viděl, co tam je. Bylo skvělé mít nový dům. Když jsem šel nahoru, vzal jsem si telefon a otevřel chat s mým nejlepším přítelem. Bylo třeba uspořádat uvítací párty. Byl jsem tak roztěkaný, že mi trvalo několik sekund, než jsem si všiml, že jsem se měl dostat do druhého patra o několik kroků dříve. Pak jsem to ucítil. Ten nejchladnější dech vší. Stěny začaly hnít a já v panice utíkal. Slyšel jsem, jak ke mně ta věc přichází. Každý krok byl těžší než ten druhý. Po minutě stoupání jsem se konečně dostal do druhého patra a běžel dál. Moje první myšlenka byla schovat se v některém z pokojů, tak jsem se zastavil u prvního nalevo. Dveře byly otevřené. Uvnitř byl muž přivázaný k elektrickému křeslu. Žádal o pomoc, ale najednou se křeslo zapnulo a já utekl. Ty výkřiky nemohly pocházet od člověka. Měl jsem pocit, že hala je delší než normální, ale když jsem konečně došel k oknu, bez přemýšlení jsem jim proskočil. Asi 5 minut jsem se propadal prázdnotou, kde všechny zvuky utichly. Pak jsem přistál na gauči v prvním patře. V záchvatu paniky jsem vzal klíče, odešel z domu a běžel do domu mých rodičů. Teď jsem ve svém pokoji. Snažil jsem se zavolat Alex, ale ona to nezvedla. Bože, nevím, co mám dělat. Napadlo mě zavolat svému nejlepšímu příteli a promluvit si o tom, co se stalo. A tehdy jsem si něčeho všiml.
Alex mě nepřinutila podepsat NDA nebo něco na ochranu informací ode mě. Kdo by mi ale věřil, že jsem je můj nový dům pokusil zabít? Snažil jsem se zavolat Alex, ale pořád to nezvedala ani jinak nereagovala. Vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. Nakonec jsem se rozhodl udělat to, co jsem se naučil od školního terapeuta. Pokud máš nějaký problém, zkus se z toho vypsat. A proto jsem napsal tento příběh a dal jsem ho na internet. Po zveřejnění jsem uvažoval o tom, že se tam vrátím. Ale protože jsem měl měsíc na rozhodnutí, věděl jsem, že to nesmím uspěchat. Ale po pár dnech v domě mých rodičů jsem si uvědomil, že raději budu žít v blázinci, který se mě snaží zabít, než žít se dvěma tyrany. Zbalil jsem si tedy notebook a všechno oblečení, které se mi vešlo do batohu, a odcestoval jsem do svého domu. Myslím, že každý z nás už jednou stál před místem, ze kterého mu běhal mráz po zádech. Ta nejistota, když se procházíte v temné uličce nebo před hřbitovem v pozdních nočních hodinách, je jiná, než když ten pocit pochází ze zdánlivě normálního místa. Napadlo vás někdy, že roztomilá babička z vašeho okolí má ve svém domě ty nejstrašnější věci ve městě? Po pár chvílích jsem sebral trochu odvahy a došel ke dveřím. Vložil klíč do zámku a vstoupil do domu. Doufal jsem, že najdu hrůzy v každém rohu každého pokoje, ale místo toho jsem znovu našel jen špinavé, osamělé místo. Všechno bylo přesně z doby, když jsem odcházel. Ale stejně jsem běžel do obýváku, abych se podíval, jestli jsou pravidla pryč. Naštěstí tam byly všechny papíry. Takže jsem si sedl a znovu jsem si přečetl pravidla, abych si je zapamatoval. Tehdy jsem našel stříbrný zvonek uprostřed jídelního stolu. Než jsem si ho vzal, všiml jsem si, že se jedná o jednoduchý zvonek z rukojetí z tmavého dřeva a některými detaily vyrytými do obvodu. Než jsem ale stačil zazvonit, někdo zaklepal na dveře. Šel jsem ke vchodu a než jsem ho otevřel, podíval jsem se přes kukátko. Byli to dva policajti, muž a žena. Otevřel jsem dveře a oba byli překvapeni, že mě vidí. Dobré ráno, jste nový majitel? Zeptal se muž. A ano, odpověděl jsem. Takže byste měl vědět všechno, co se stalo uvnitř těchto zdí, chlapče, pokračovala žena. Poslední vlastník nám měl říci o nabití této nemovitosti někým jiným. Z toho důvodu musíme provést šetření ohledně záznamu nového kupujícího. Bohužel se nám s ní nepodařilo navázat kontakt. Víte o ní něco? Ne. Dobře, chlapče, musíme vstoupit do domu a zkontrolovat, zda je vše v pořádku. Jasně. Alex mi neřekla, že se do toho pustí policie. Takže mohou to být nečekaní hosté z pravidla dvě? Ale co když to byli skuteční policajti? To by mě mohlo dostat do problému. A byl bych zatčen za policejní obstrukce. Snažil jsem se něco rychle vymyslet, ale srdce mi poskočilo, když mi muž položil ruku na rameno a odtáhl mě. Sakra, v pravidlech nebylo řečeno, že se do domu budou snažit vniknout, ale jenže na tom budou trvat. Moje ruka udeřila do dveří, zazvonila na zvonek,
který rozezněl celý dům cinknutím. Důstojníkovi z ničeho nic zablokovala cestu bílá rukavice a zatlačila ho zpátky z domu, než stačil vůbec do domu vrazit nohu. Dobré ráno, strážníku. S radostí vás pustím dovnitř. Můžete mi poskytnout nějaký dokument, který vás k tomu opravňuje? Tento muž, který se náhle objevil, byl stejně vysoký jako důstojník. Vypadal, že mu je něco kolem 40 let. Štíhlý, hnědé krátké vlasy, modré oči a se známkami stáří na obličeji. Na sobě měl tradiční smoking, černé lesklé boty a řetízek visící z kapsy z vůní, která vám utkvěla v paměti. Promiňte, křičel důstojník. Jste si vědomi toho, co jste právě udělali? Právě jsem zabránil cizímu člověku vstoupit na soukromý pozemek, odpověděl komorník klidně. Jsme důstojníci, pane, přerušila žena. Jsem pan Bach, komorník. A kromě toho, být dvěma důstojníky neosvobozuje od dodržování zákona. Přeji vám hezký den. Komorník okamžitě zavřel dveře policistovi před obličejem. A než jsem stačil něco říct, podíval se na mě. Je mi líto, pane, ale musím se ujistit, že jste skutečně vlastníkem nemovitosti a ne podvodníkem. Co? Dovolte mi, abych mohl nahlédnout do dokumentu, ve kterém je uvedeno, že jste majitelem. Jistě, následujte mě, prosím. Zavedl jsem ho do obývacího pokoje, kde jsem mu dal ten starý dokument, který mi dala Alex. Vzal si ho a po nasazení monoklu si jej přečetl od zhora dolů. Pak nahmatal červenou pečeť v pravém horním rohu a vrátil mi jej. Vítejte v domě, pane Samueli. Děkuji, myslím. Mluvil jste o těch policajtech jako o věcích? Leopard nemůže změnit své skvrny, nebo zebra nemůže změnit své pruhy, že? Tak určitě. Zavolal jste mě správně. Ale postupně se naučíte, jak být přesvědčivější na své nežádoucí hosty. Každopádně připravím místo pro vaše pohodlí. Prosím, počkejte na mě ve studovně. Málem jsem omdlel, když ukázal na schody. Vím, že ta věc tam stále je a čeká, až udělám chybu a chytím. Nenašel jsem způsob, jak mu říct, že nechci jít nahoru, nebo že prostě nemůžu. Omlouvám se, pane Samueli, neuvědomil jsem si, že toto místo ještě tak dobře neznáte. Prosím, dovolte mi, abych vás vzal do studovny. Položil mi ruku na záda a trochu mě postrčil, až se moje nohy posunuly dopředu. Nevím proč, ale dodal mi sebedůvěru, která zmizela, jakmile jsme se ocitli u schodu. Pán Bach mě požádal, abych šel nahoru. Zavřel jsem oči a začal počítat každý krok. 1, 2, 3, 9, 10, 11, 12. Málem jsem spadl, když jsem se snažil udělat krok navíc. Otevřel jsem oči a uviděl druhé patro. Velkou halu, kde byly dvoje dveře na levé straně a jedny na pravé. Cesta byla vytyčena na tmavě červeném koberci. Pan Bach otevřel první dveře nalevo a přiměl mě vstoupit. Stěny ve studovně byly pokryty knihami. Také tam byly nějaké stoly s nástrojí a jedno lůžko.
ve kterém se dalo sedět a číst celé hodiny. Vítejte ve studovně, kde můžete dělat jakýkoliv úkol, který si přejete. K vašim službám je velká knihovna pro rozšíření vašich znalostí nebo uspokojení vaší zvědavosti. Pan Bach se otočil a odešel z místnosti. Nazdory tomu, co se stalo, když jsem tu byl naposledy, mě tato studovna na vteřinu přiměla na to zapomenout. Cítil jsem se tady tak nějak klidně. Vzal jsem svůj laptop a položil ho na stůl, abych mohl začít pracovat. O pár minut později přišel pan Bach s šálkem kávy. Nebudu lhát, tohle byla ta nejlepší káva, jakou jsem kdy pil. Řekl, že pochází z kolumbijského města. Myslím, že to byl jediný okamžik, kdy jsem udělal tolik práce, protože být v tiché místnosti vám opravdu pomůže se soustředit. Pak jsem čelil jedné ze zvláštností studovny, když hodiny v místnosti ukazovaly 4:30, ale moje hodinky ukazovaly 4:15. Dodržel jsem pravidlo a zůstal jsem uvnitř, dokud se obě hodiny v 16:45 nezhodovaly. Rozhodl jsem se jít dolů pro něco k jídlu. Pan Bach vyčistil celý dům a musím uznat, že to vypadalo dobře. Když jsem se chystal vejít do kuchyně a pokoušel se znovu zavolat Alex, zaslechl jsem z jídelny hlas. Promiňte, ale co jste to za hostitele? Ozval se za mnou chraplavý hlas. Co? Jsem tu déle než minutu a nikdo mi nenabídl dobré víno k pití. Když jsem se otočil, čelil jsem starší dámě, oblečené jako aristokratka. Měla na sobě takovou starou paruku se směšným účesem. Další nežádoucí host. A tentokrát byl zvonek nahoře. Asi bych si ho měl přilepit na ruku. Sire Arture, zjevně nejste takový, jak mi řekli. Promiňte, já... Znovu mě přerušila a začala mluvit o jakémsi obchodu, který měl tento Artur s její rodinou. Vím, že Artur byl autorem pravidel a samozřejmě i předchozím majitelem, ale netušil jsem, jaké měl s touto ženou obchody. Madam, myslím, že by nám vyhovovalo mluvit o obchodech ve studovně, ne? Ano, Arture, máš pravdu. Následujte mě, prosím. Šel jsem před ní. Nechtěl jsem udělat tu chybu, že bych ji nechal strčit mě dolů, kdyby se ta věc na schodech znovu objevila. Znovu jsme se dostali do druhého patra po 12 schodech a vstoupili do studovny. Rychle jsem došel ke zvonku na stole a zazvonil. Pan Bach vstoupil do místnosti po několika sekundách. To je váš komorní? Je pohledný. Přineste mi své nejlepší víno, požádala žena. Pan Bach se na ní pohrdavě podíval a pak se mnou promluvil. Pane Samueli, co pro vás mohu udělat? Hosté mohou opustit dům, pronesl jsem. Samozřejmě, odpověděl a pak přešel k ženě. Prosím, madam, následujte mi. Ach, taková neúcta, pánové! Nemáte vůbec představu, kdo... Než mohla dokončit větu, pan Bach vzal její hlavu rukou v bílé rukavici a opakovaně s ní začal mlátit o poličku, která byla za ní. Černá a viskózní látka stříkala do všech stran. Než jsem stačil uhnout pohledem, majordomus rozbil to, co zbylo z její hlavy o zem. Omlouvám se, pane,
řekl pan Bach zvláštním klidným hlasem. Hned se postarám o... Nikdy tady nebudeš v bezpečí, chlapče! Křičel hlas z hlubin té černé hmoty, který v sobě ztratil veškerou lidskost. Tohle nikdy nebude! Její výkřiky umlčel majordomus, který několikrát přešlápl a ještě více rozšlapal černou hmotu. Jak jsem řekl, brzy se vrátím a postarám se o vyčištění koberce. Velmi se omlouvám za nepříjemnost. Pán Bach odešel z místnosti a táhl mrtvolu té věci. Pozvracel jsem se na podlahu. Jakmile jsem se trochu vzpamatoval, vydal jsem se do koupelny, kde jsem málem zapomněl zaklepat. Naštěstí jsem mohl vejít. Když jsem se vrátil do studovny, všechno bylo čisté a upravené, jako by se tady nikdy nic nestalo. Rozhodl jsem se pokračovat v práci. Programování mě nutí zapomenout na všechno ostatní. Takže bych si to usnadnil. Ale můj notebook byl pryč. Skvělé. Ten dům opravdu čekal, až se vrátím. To mě přimělo si vzpomenout, že existuje hlídací pes, který je podle pravidla 6 nezbytný. Vložil jsem prsty mezi rty a zapískal jsem. Čekal jsem asi minutu, ale nic nepřicházelo. Když jsem chtěl zapískat hlasitěji, slyšel jsem nějaké škrábání na dveře, než se otevřel. Do pokoje vstoupil obří pes a rozběhl se ke mně. Položil mi přední tlapy na ramena a olízl mi obličej. Kvůli jeho váze jsem málem spadl na zem. Pravidlo říkalo, že mu můžu dát jméno. Tak jsem mu začal říkat Brok. Poté se na štítku na jeho obojku objevilo jméno, které jsem mu dal. Šli jsme do prvního patra, prošli kuchyní a dostali se ke dveřím do sklepa. Bylo těžké ignorovat lidskou siluetu na dvorku. Zapnul jsem baterku na mobilu a šli jsme dolů. Suterén byl plný nejrůznějších věcí, police s krabicemi a nářadím. Byl tam pracovní stůl a mnoho trubek obepínajících stěn. V protějším rohu schodiště byl tmavý mech. Ten zápach byl nechutný. Znovu jsem se málem pozvracel. Broku, můžeš přinést můj laptop? Pes se na mě podíval a naklonil hlavu doprava. Asi byl zmatený, jako by nevěděl, co je to laptop. Popsal jsem mu, jak to vypadá a snažil jsem se rukama udělat obdélník. Aniž by vydal jakýkoliv zvuk, proběhl mechem. Sledoval jsem hodinky a když se první minuta chylila ke konci, z mechu se ozval zvuk. Nejdřív jsem se lekl, že ho Brok rozbil. Víte, notebooky dneska nejsou levné. Ale pak jsem se zděsil, když jsem uviděl, jak se z mechu vynořil husky. Zvíře zůstalo stát, dívalo se na mě, aniž by vydalo jakýkoliv zvuk. Dokonce ani nedýchal. Rychle jsem se zaměřil na trubku na pracovním stole, ale když jsem se k ní vydal, pes zaštěkal. Klid, řekl jsem a dal ruce dopředu. Hodný pes. Díval se na mě a zarazil se. Využil jsem tu chvilku a několika rychlými kroky jsem překonal vzdálenost, která mě dělila od stolu. Tehdy se ke mně pes přiblížil. Jeho čenich se rozlomil na 4 části a odhalil řetěz tmavých a ostrých zubů. Pak se mu zkroutily tlapy, zatímco se z jeho hrudi zvedlo něco, co se podobalo mořské sasance.
a zvedlo ho to ze země. Ta věc nevydala žádný zvuk, když na mě zaútočila. Bez zaváhání jsem vzal trubku a udeřil do ní, než ke mně ten čenich dorazil. Po zásahu zakňučel jako pes, ale pokračoval jsem v úderech. Postupně to začalo znít jako štěkání starého muže. Zastavil jsem se, až když to byla spíš černá hmota než stvoření. Pak se z mechu ozval další zvuk. Stuhl jsem a připravoval se na útěk, když Brock vyšel z mechu s mým laptopem v puse. Rozběhl se ke mně, znovu mi dal tlapy na ramena a štěstím mával ocasem. Upustil jsem trubku a pochválil ho. Vzal mu z pusy notebook a šel nahoru. Prohledal jsem všechny zásuvky a police v kuchyni, ale nic jsem nenašel. Dokonce ani tu kolumbijskou kávu, kterou mi dal pan Bach. Takže myslím, že to bylo na seznamu věcí, které je třeba mít na paměti, když se o něco žádá. Promiň, Broku, ale nenašel jsem nic, co bych ti mohl dát. Zítra nakoupím a něco ti přinesu, slibuju. Pes se smutně podíval, pak se otočil a šel dozadu na dvorek. Pohledem jsem se vyhýbal tomu, aby ho sledoval. S notebookem jsem šel znovu nahoru. Tentokrát jsem musel udělat 20 kroků. Jak jsem řekl dříve, myslím, že dům na mě čekal a připravil si na mě všechno, co má. Nebo možná jsem měl prostě smůlu. Každopádně uvidím zítra, až se trochu prospím. Což jsem si v té chvíli myslel. Ale asi to nebude pravda, protože jedna kniha právě spadla z police. A to je konec této creepypasty. Moc vám děkuji za její poslech a pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Přeji vám všem krásný, strašidelný večer.